Před několika týdny jsme vyhlásili válku autovrakům. Existují auta, které vypadají jako autovrak, ale autovrakem nejsou. Proto, aby se pro nás staly autovrakem, musí prohlásit znalec v oboru toto auto za autovrak. Pak ho můžeme odtáhnout k ekologické likvidaci a věc je vyřízená. Ve městě ale máme samozřejmě auta, které na první pohled tak vypadají, ale bohužel ještě nejsou z legislativního názoru znalce autovraky. To znamená, tam my se musíme postarat o odtažení na nejlépe na městské parkoviště, aby nás nestálo nic uložení toho automobilu a čekat na to, až se najde buď to majitel, který se o něj postará, nebo ho znalec uzná za autovrak a budeme ho moc ekologicky zlikvidovat. Dalším segmentem těch aut jsou auta, které mají registrační značku uloženou v depozitu. A i to samozřejmě takovéto auto nemá na komunikacích co dělat. A vyzýváme tím všechny, kteří takto mají umístěná auta ve městě Hradec Králové, aby se o ně velmi rychle postarali, neboť jim hrozí, že budou odtaženy. V současnosti odjíždí několik desítek automobilů na odtažné parkoviště. Troufám si říct, že ve městě máme kolem 60 takových automobilů celkově, z toho 20 jich odtahneme v nejbližších hodinách. A ten zbytek je buď to na komunikacích nebo na místech, jako jsou pozemky a další, které nespadají do naší gesce. A my pak musíme komunikovat s gescemi jiný nebo se soukromými vlastníky a snažit se, aby se o ně postarali. A nebo ještě nejsou v té fázi autovraku, ani nemají třeba například propadlou technickou 6 měsíců, což nám právě z legislativy umožňuje ty auta odtáhnout. Tam dobře komunikujeme s městskou policií, která ty auta, které připadají do té úvahy v budoucnu, monitoruje a jakmile všechno proběhne, tak bude o ně postaráno. Vyzývám tím všechny občany, aby se skutečně zamysleli, zda ty autovraky tady chceme. Pokud nějaký takový vlastní, nemusí mít z toho strach, stačí opravdu zdvihnout telefon, zavolat přímo mě nebo odboru majetku a zjistit, jakým způsobem se o takový autovrak mají postarat. Není to spojené s žádnými velkými náklady, naopak ta likvidace autovraku může znamenat i pár tisíc do jejich rozpočtu. Takže myslím si, že to město můžeme mít čisté a ty občany to nemusí stát ani korunu.